Pomalu, ať nepadneš, ať to nerozleješ. Hezký, to je ono. Oblouček, obrazečka zpátky. Bezvadný, bezvadný, bezvadný je to. Vyvážela, vyvážela, hezký. Ani kapičku neulila. To je ono. Necháte, že zastavíš pěkně, tak, pomalučku. Tak uhni se mu, ať nezajede. To je ono, to je ono. Mám doplňák, to není kvůli svícení, to je doplňák, chápe, do postele. Máš ještě můžu, ještě můžu. Dobrý. Tak, a popadám, když zůstává pomožto. Máme děti cíl.